Ve středu 18.10. celá škola recyklovala. Adresné třídění, to je opravdu dneska trend relativně rozšířenější a je otázka, kolik těch peněz. Firma Eco.com si pro nás připravila projekt Tonda obal na cestách, u kterého se žáci prvních až devátých tříd poučili o tom, jak nakládat s odpadem. Jak získat ty peníze z té recyklace. Takže ona je vlastně dotuje trošku z těch popelnic nebo snížení těch odpadků. Když si říkáte, že to je vlastně o třetinu nebo dokonce na třetinu, tak jsou velké. Vlastně jakoby ta firma učkuje, takže to jakoby. Během přednášky se žáci dozvěděli, jak nejlépe zacházet s odpadem, aby jsme zemi co nejméně poškodili.